Společnost Immobilien Pirker Reality nemá nárok na budovu té klubu a ta patří městu. Vyplývá to z rozhodnutí nejvyššího soudu, který dostala Rožnovská radnice. Je pravděpodobné, že dlouholeté přetahování o dům, v němž sídlí kulturní agentura, je u konce, ale jisté to ještě není. Pro Rožnov další velmi dobrá zpráva. Ještě samozřejmě protistrana může využít svého práva ve dvouměsíční lhůtě, kdy se může dovolat k ústavnímu soudu. Ale očekáváme, že tak jak už ústavní soud jednou její stížnost nebo její námět zamítl. Očekáváme, že to dopadne stejně. Právě ústavní soud rozhodl na konci srpna o tom, že městu patří 27 nemovitostí, na které si také dělala společnost IPR více než 16 let nároky. A Rožnovu tak potvrdilo vlastnická práva na tři bytové domy, pozemky a další majetek. Já jsem od jak živa pozitivní člověk, takže mě nikdy nenapadlo uvažovat jinak, že by to třeba uh, mohlo dopadnout špatně pro Rožnov, špatně pro TKA, že by tento barák se prostě dostal do rukou těm, kterým nikdy nepatřil. Bylo to v dobré vůli, prostě převedeno v rámci privatizačních projektů prostě pod město a basta. A podle mě přesto vlak nejede, pokud má být ve světě nějaká spravedlnost. Po celou dobu soudního sporu o vlastnictví tady bylo investováno jen do nejnutnějších oprav a údržby. Pořadatelé kulturních akcí tady budou mít zázemí ještě několik let. Pak by se měli stěhovat do plánovaného kulturního centra. Poté, co všechny kroky proběhnou a dostaneme se do stádia toho, že je, bude možné se přestěhovat do toho kulturního centra, tak v tom případě se budova té klubu prodá. Prodá se podle mě za nejvýhodnějších finančních podmínek tak, aby ty zisky z té prodeje mohly jít také na v podstatě pokrytí nákladů plánovaného kulturního centra. Té klub byl založen na konci 80. let minulého století, kdy jej vlastnil podnik Tesla. Smlouvy na převod budovy na Rožnov byly sepsány v roce 1992 a společnost IPR využila nejasnosti a nedostatků v těchto dokumentech. Své právní nároky na vilu i z pozemky okolo ní začala IPR vymáhat v roce 2009, kdy na město podala první žalobu.